Náš 12. seriál horských kol Prima Cup je v plném proudu. Závody, kterých se mohou účastnit nejen zkušení závodníci, ale také úplně amatéři všech věkových kategorií. No a další zastávka je už tento víkend na Sázavě, kde bude závodit mimo jiné i náš sporták Petr Wagner. Petře, dobré ráno. Dneska dobré ráno. Ty už se rozcvičuješ. No, a už mám tady ty jsi tu Ty jsem s vámi vám chtěl tančit, viď? A ty se s námi vlastně tančit. Je, ok, yeah, tak, tak já, já. už. Já už, já uh, už tak pojďme, pojďme tady k primakapu, protože za vámi nádherná fotka. Tohle to je, myslím si, že i jedna z momentek. A to nejste ty, Prima ale. Kapu, to nejsem já, no, to je jeden z účastníků. Každopádně. takhle tě máme jenom na selfíčkách, prostě. Uh, to? jo, jenom. vidíš to na selfíčkách. a to zrovna tam je uřízlá kus, kus, hlavy, tam uřízlý Dominika Haška. <laughs> Což uh, bych samozřejmě poprosil vás všechny, kteří máte zájem, chcete si udělat nádherný víkend, doražte rozhodně uh, tento víkend na Sázavu, kde se pojede Prima Cup. V rámci celého Prima Cupu je několik zastávek, celý seznam je na www.iprima.com. CZ. Teď máme Sázavu, nádherné místo, středočeská bajková klasika, pak je most. 28. jsou třeba Karlovy Vary, Harachov, tam je to trošku bych řekl náročnější, hlavně když se podíváš na ty kopce a vrstevnice. A končíme 1.10. v Mikulově, což je vlastně poslední zastávka letošního Prima Cupu 2022 a bylo to i loni Zase nádherné Vinice, když tam zůstaneš na víkend, sklípek a tak dále, můžeš oslavit medaily, skvělý čas. To je takže asi doporu... taková nejpříjemnější zastávka, veď? Je ta sázava, protože je hezký, tak se potom můžeš vykoupat, je tam kam jít, že jo, projít se dole lesa mimo ty zastávky. Když přijde nebo když přijdou rodiče s dětmi, tak i samozřejmě pro děti jsou tam přichystané vlastně trasy v rámci toho Prima Cupu, takže že můžou se děti zajet tam, zatímco někdo z rodičů si třeba pojede prima jízdu. Je nutno taky podotknout, že vlastně na každé zastávce jsou tři délky tras. Trasa A zhruba kolem 80 km, tam je převýšení 2040 metrů, teď se bavíme o Sázavě. To už je pro ty náročnější bikery, pro ty profesionálnější. Pak je trasa zhruba kolem 40 km, trasa B, tam je převýšení asi zhruba 1250 metrů. No a ta trasa C, to je naše prima jízda, to je zhruba kolem nějakých 16 kilometrů a tam je převýšení je celých 500, 500, metrů. Ale je to zase, říkám, konkrétně se bavíme teď o Sázavě, o sobotě, o sobotě, Sázavě, tak nádherné prostředí, můžou přijet rodiny s dětmi, děti si tam zajezdí, rodiče taky, takže všechny zvu. Poslední důležitá věc, bude Přivez tam, medaily. přivezu medaily, přivezeme vám ty medaily, bude tam Sonja Porubková, a pojedu tam já, Dominik Hašek a pan profesor Pirk, mimo jiné, ten tam pojede taky a bude i hostem za malou chvíli tady v ranní show. Je to tak, Petr už to načal. Petře, děkujeme ti za sport a jak jste slyšeli, mimo jiné, za námi už za chvíli přijde profesor Jan Pirk. No a téma s ním je jasné, onemocnění srdce. Tak zůstaňte s námi a my vám přejeme hezké ráno.